Umělecká galerie Veltlínu má již v letošním roce 5. ročník a první výstavu, první ročník jsme zhruba dělali v roce 97-98. Je to akce popularizující odrůdu, která je na Znojemsku nejčetnější, a to je veltlínské zelené. A nejenom, že je nejčetnější, ale dosahuje tady také mimořádných kvalit. To, čemu ostatně bude svědčit i ten dnešní den. Tenhle ročník je výjimečný v tom, že novináři budou mít možnost vybrat veltlínské zelené ze znojemské podoblasti, které jim nejvíce chutná. Všechny ty vzorečky má možnost veřejnost ochutnat a na základě toho, kterému chutnají nejvíc, tak ty si ohodnotí. Takže vzejde vítěz vlastně z veřejnosti. Doprovodný program byl dopoledne, to byly ty přednášky, které vlastně prezentujeme z hlediska konzumace vína. Především pan Machovec z Vinařského fondu, ředitel, měl velice pěknou přednášku a velice zajímavá ještě byla od pana profesora Šamánka. Já jsem byl překvapený, že víno v malém množství vždycky má příznivý účinek na kardiovaskulární onemocnění. Je potřeba, aby lidi pili malé množství vína pravidelně, pokud možno každý den.